slaví dnes jako konec druhé světové války. Rusové, pozor teď ale na Artuchina, který velice tvrdě zasáhl Karla Rachunka. A další Artuchinův zákrok, tentokrát proti Havlátovi. A neobešlo se to už bez slovní kontroverze. Havlát mezi tím hraje. Milan Michálek si tam něco vyřizoval s Artuchinem a znovu Artuchin úplně mimo puklad. Teď už to bude za dvě minuty pro Artuchina. Teď jde jen o to, aby se Havlát udržel a zdržel se nějaké odvety, aby Artuchin šel sám na trestnou lavici. 3 sekundy bude hrát český tým přesilovku 5-3 a Milan Michálek se hodně těžko zvedá. Já si myslím, on vůbec nečekal ten náraz, protože hra byla úplně někde jinde. Artuchin teď byl jak utržený ze řetězu. Podívejte se, Michálek dostal hodně nepříjemnou ránu. To byl normální střet, tam ještě nebyl Artuchin a tady Artuchin zasáhl čistě Rachunka. Tohle to byl Rachunek, čistý střet, ano, Rachunek byl držení kotouče, bylo to rameno na rameno, Artuchin má prostě velkou sílu. A Alois Adamčík teď velice vzrušeně debatuje s rozhodčím Sterncem za pomocí překladatelů. Tenhle zákrok opravdu nebyl příjemný, ale byl v pořádku, hráč byl v držení kotouče. Tohle je podobná situace, navíc tady šli oba dva hráči připraveni do souboje, ale tady Milan Michálek na ramenem do hlavy. Úplně jinde a tohle byl úder do oblasti hlavy a krku. Ano, ano, to měl být vyšší trest. Přesně proti takovýmto zákrokům Mezinárodní hokejová federace bojuje a chce je vymít. Rachunek může vypálit, Parolin. A pozor, Artuchin zase atakoval Karla Rachunka po střelbě. A český tým teď na nohou, protože to už je od Artuchina opravdu moc. Rachunek se nezvedá. Je u něj masér, přichází tam doktor Zdeněk Ciglbauer. To je krvavá rána, jak se Rachunek praštil o led a jak tohle posoudí rozhodčí. Na Rachunkovi spadla helma, to je ten neblahý důsledek. Ne, tohle je faul, Martin. Tohle je jednoznačně faul. Tohle je jednoznačně faul. Kdyby nic, tak napadení. Nepřiměřená tvrdost v souboji. Přestože bychom Rachunka mohli v této situaci považovat za hráče, který byl v držení puku, tohle je prostě nepřiměřená tvrdost a jednoznačně napadení. Ale rozhodčí nebudou vylučovat a Artuchinovi tenhle zákrok projde. To je neuvěřitelné. Nic proti tvrdé hře, ale musí mít určitá pravidla a musí být vedena na hráče, který má možnost se bránit. A hlavně musí mít určité meze, protože přesně tak. Viděli jste, jak Karlovi Rachunkovi odletěla přilba, on si dal o led.